Upozornění. Všechny kraviny v tomhle videu jsou prováděny profesionálním youtuberem. Prosím, nesnažte se je napodobovat doma ani nikde jinde. Tohle video slouží hlavně pro pobavení, tak se bavte. Ahoj lidi, tady Tary a Stáňa. Ahoj. A vítejte u dalšího našeho společného videa. Dej ruku pryč. Oh, dobrý, tak jo. Dnes... Jsi tlustý. Jo, strašně, já jsem přibral po dovolení. OK, dneska tu máme speciální videjko a to je už jenom o tom, že je tady Stáňa a budeme hrát český Would You Rather, co bys radši. Takže si budeme vybírat mezi dvěma věcma, kterou bychom radši vybrali a budeme mi to diskutovat. My doufáme, že se vám video bude líbit. Dávejte like, sledujte nás na Instagrame, kupujte tuhle pěknou Satáňu tričko. Stáňo, jak vzniklo Satáňa? Vysvětli to, co to je Satáňa? Satáňa vzniklo asi před dvěma rokama v nás v práci v Enjoy the Moment před Vánocima, když jsem tam měla lidi, co nás pracovali a lidi, co tam volali a psali a chodili na nákupy a já furt po mně někdo něco chtěl, prostě pořád Stáňo. No a pak jednýho krásného dne jsem už nezvládla prostě ten nátlak a začala jsem tam řvat a prostě rozkázat, co má dělat, že už mě prostě takovým způsobem naštvali, že už jsem prostě fakt jako vybuchla, seřvala je a šla jsem prostě pryč, jakoby úplně z obchodu, abych trošku se uklidnila, no a pak až jsem přišla zase do prodejny, tak mi jeden kluk, který se jmenuje Standa, Stanislav, mi řekl, ty jsi ale Satáňa, no ale od té doby, nebo že jsem nevěděl, že jsi takový Satán, no a pak mi začala říkat Stáňa, Satáňa. OK, zajímavý příběh, tak jdem na to. Přišel bys radši o jedno oko nebo o sluch? O jedno oko. Oko. To je jasný, protože máš pořád to druhý přece, takže... Jsi nepřišla komplet o smysly. Už jak hlup. Ne, jak pirát. Chtěl bys být zaplacen radši za zhlédnutí všech televizních show nebo za přečtení všech knih? Knih. Ty jsi přečetla víc knih? No určitě než ty jo. Já jsem přečet jednu skvělou knížku, jmenovalo se to Tary, příběh parkouristy. No, jedna koruna za jednu knížku, já bych radši měl peníze za zhlédnutí televizních show. Chtěl bys být zaplacen radši za to nebo za to? Ty jsi přičetla víc knížek, než jsi zhlédla televizních show? Já to ne. No, takže bys dala televizní show. Jo, tak to jo. Tak takhle to mysleli. 77% lidí. Dal bys si radši bramburky Lay's nebo bramburky Pringles? Já bych dal Lay's. Lay's. 45% Lay's. To je v pohodě. Chtěl bys mít radši osobního maséra nebo osobního kuchaře? Maséra. Já mám osobní kuchařku. Já už ji mám. A můžu obojí? No nemůžeš, tady můžeš, já dám maséra. Tak kuchaře. 34%? Všichni chtějíš hrát? To je pravda. Uděláš něco k jídlu? Ne. Chtěl bys radši vyhrát loterii nebo žít dvakrát tak dlouho? Žít dlouho. Tam je možnost, že taky něco vyhraješ. Ale žít dlouho. Ale žít dlouho jen 32% lidí. Protože se nudí, když kvůli svému kleky sebe vráhu. Byl bys radši, kdybys musel do konce života nepřetržitě močit? Nebo kdybys musel do konce života nepřetržitě brečet? Radši budu pochcánek. Brečet, chodit s pindourem a všechno pochcávat. Ty máš pindoura? Já ne. Dáme brečet. 73%. Chytrý lidi. Chtěl bys radši piercing nebo tetování? Ani jedno. Ale piercing. Už když tak tetování. Piercing dá se zahojit a nezůstane tě nic, zatetování nejde sundat, ale jak když už jde, tak máš jízdy. Tak piercing dáme, i když já bych nechtěl. Piercing jen 18%, kámo. Blbý lidi. Chtěl bys radši zůstat sám sebou, nebo změnit se v někoho jiného? Zůstat sám sebou. Změnit se. Jak to? Musí mít nějakou super schopnost. Tak si ji vypěstuj. Ty vole, kde? Ty jsi ji vypěstovala, rektění Taryho je super schopnost, takže dáme změnit se v někoho jiného. 34%. Já jsem měl dát. Měl jsem dát to, co jsem si myslel, že jsem měl dát. Uměl bys radši hýbat ušima, nebo rozklenout oči od sebe? Ježiši, to je takhle oko, jedno tam, druhý tam úplně. Některý lidi to umějí. Očičky si všichni všimnou, je to víc zajímavější lidi, to se může jako fuj, ty jsi nechutný, nebo se ty leknou a to jako... Tak hýbat ušima. No, 54%. OK. Byl bys radši kouzelník nebo ninja? Ninja! Kouzelník. Ninja. Kouzelník. To prčit kouzelník 66%. Fuj, ninjové, musíte se snažit. Ty to je jak parkouristi. Když se tě někdo zeptá, řekl bys si radši vždy pravdu nebo vždy lež? Ty jsi upřímná, až to bolí, takže vždy pravdu. Já jsem upřímná? Jo. Já mám upřímnou lež, to jo. Mám upřímnou lež. 78% stále. Chtěl bys radši vědět všechno, nebo všemu vládnout? Vědět všechno. Vědět protože všechno. Když vidíš všechno, tak všemu vládneš. To je pravda.
56%. Chtěl bys se stát na jeden den radši osobou s opačným pohlavím nebo znovu dítětem? Tady je to úplně velmi prostý. Já bych rozhodně chtěl si zkusit, jaký je to být holkou, ale ne když mají menstruaci. Já spíš tím dítětem, protože to úplně jedno, jestli chlapem nebo dítětem, to je prostě, liší se to jenom věkem. 65%. Holkou chtějí být? Jo, opačnou pohlaví. Spal bys na podlaze radši s polštářem, ale nahý, nebo s pyžamem, ale bez polštáře? S polštářem nahý. Jo, já spím nahý. Jo, jen 43%, what the fuck? Vyhrál bys radši Nobelovou cenu, nebo zlatou medaili na olympijských hrách? Nobelovou cenu? Ne. Sakra. Olympijskou hru? Nobelovou cenu. Jenom 49%. Pracoval by si radši od 6 ráno do 9 do večera, nebo od 9 večera do 6 ráno? 100% první, od 6 do 9 večer. Protože od 9 večer do 6 ráno to je noční a to nechceš. Jenom... Pracuji o Vánocech furt. 48%. Chtěl by ses radši pořád třást, nebo pořád potit? Já se potím, takže. Já nemusím nic dělat. Mám pod pážu spocení? Mám už spocení pod pážu. Takže já se pořád potím. Asi pořád potit. 51%. Chtěl bys mít radši schopnost telekinéze nebo schopnost telepatie? Já bych chtěl telekinéze. To bych byla strašně tlustej. Víš, co je telekinéze? No se přímka přesuneš. Jo, a to je o tom, že pak už nemusíš chodit, protože ty sama sebe bys mohla přesouvat a lítat. 39%, sakra. Proč si lidi myslí, že je dobrý číst myšlenky, vždyť to bude bolet. Oni si to vůbec neuvědomujou. Oni zjistí, jaký jsou jejich přátelé, prostě co si o nich myslí, kdo všechno jim závidí. Já řadný přátelé nemám. Kdo je pomlouvá? Měl bys radši ledový dech nebo ohnivý dech? Ledový. Ohnivý, já bych úplně dechla, nejako, opět se tam skváří. Škváří? Tak dáme ohnivý. 49%. Chtěl bys radši neustále se usmívat, nebo každou půl hodinu se hlasitě zasmát? Každou půl hodinu se hlasitě zasmát. Jo. To bys vypadal jako dement. Jo, no. A vůbec nebudeš vypadat jako dement, když každou půl hoďku zařveš. Zasmíš se. Jo, vlastně ti se zasmíješ ničemu. To si tě něco jako rozesmálo, když jsi na něco vzpomněl, děláš. Tak jo, představ si to ve třídě. Píšeš test, všichni ticho a ty najednou na celou třídu. Dementi, já už to mám. Vyrůstal bys radši bez otce nebo bez matky? Otce. Matka všechno naučí? Ano. Ale kluka ne? Ale potřeba mít mužský vzor v životě, jinak mužský. Z tebe bude ženská. Ano. A kde teď v tuhle dobu vemeš mužského, když všichni jsou děti? OK. Chtěl bys radši, aby po zbytek tvého života pršelo, nebo aby po zbytek tvého života sněželo? Sněželo. 66. Byl bys radši, kdybys necítil žádnou bolest, nebo kdybys měl extrémně pevné vazy a kosti? Extrémně pevný vazy a kosti. Necítil žádnou bolest. 44, ach jo. Jo, ale to je fakt blbost stání, co jsi řekla, necítit bolest na to. Protože ty si zlomíš něco a necítíš to, ale... Tak snad vidím, jsem... ne, poznám, že ne, mám ne, zlomeno. Ne, ne. Nebo si natrhneš vás a necítíš to. Nevím. A dál pokračuješ v pohybu. Ty si to tělo tak zničíš. Lepší je mít extrémně pevný vazy a šlachy a svaly a všechno. Byl bys radši poslední člověk na planetě nebo mrtvý? Poslední člověk na planetě, takový mind. Představ, že jsi poslední, všichni v obchodě, banky, všichni otevřený. A prostě žiješ se sám, užíváš si. Byl bys radši student, který ve třídě neustále spí, nebo student, který ve třídě nezavře držku? Nezavře držku jsem já. No to jo, no. 52. Když spíš, tak máš otevřenou držku. Chtěl by se účastnit radši druhé světové války nebo invaze mimozemšťanů? Invaze mimozemšťanů. 66%. Měl bys radši vysoký plat v práci, kterou nenávidíš, nebo nízký plat v práci, kterou miluješ? Práci, kterou nenávidím. A vysoký plat? Co? Kdy mi zvýšíš na platu? Jdeme dál. Chtěl bys radši, aby si tvá rodina prohlédla veškerou tvoji historii prohlížení na internetu, nebo být tajně nahrávána, sledovan lidmi ze školy, z práce, když jsi sám doma? Radši historii prohlížení. Jo, historii prohlížení. Sice budu koukat divně, ale... Historii prohlížení 79%. Já na mobilu to prohlížím anonymním okru. Pracoval bys radši 10 hodin 4 dny v týdnu, nebo 8 hodin 5 dní v týdnu? 10 hodin 4 dny v týdnu. Bys měla další víkend, tak dáme 10. Jo, 61% lidí by to chtělo stejně. Žil bys radši jako bezdomovec s internetovým připojením, nebo v úžasném domě odloučený od jakéhokoliv kontaktu s vnějškem? Domeček v lese, prosím.
Tak dáme domeček. 59% chce domeček v lese. Oblékal by se radši jako to... bylo. To přečti už, ne? Jako to bylo módní před 15 lety, nebo jako se oblékal, když ti bylo 15 let? Klidně 15 let, já jsem se oblékala furt hezky. 15 let, 75%. Surfoval bys radši na vodě nebo na internetu? Na vodě. Na sněhu. 51%. Chtěl bys se radši ve svém životě přesunout 10 let nazpátek nebo 10 let dopředu? Já bych chtěl... Nechtěl, mně je to úplně jedno. Spíš nic. Já bych chtěl být kde sám. Nazpátek. Tak dáme zpátek. 47% jenom. Všichni chtějí do budoucna přeskočit 10 let svojí existence, takže by si každý zkrátil svůj život o 10 let. A proto chci dát zpátek, abych aspoň upravila ty chyby, co jsem udělala. A to je právě otázka. To já bych polemizoval, jestli to je rozum. Ty jsi na mě ukázala jako na chybu, já jsem si to uvědomil teď. Jo? Ne, takhle tím palcem si ukázala, já bych udělala, napravila ty chyby. Jo, to je jedno. Ale zase musíš ty chyby absolvovat v životě, protože chybama se člověk učí. Takže by jsi nepomohla, jen by jsi ublížila. No dobře, jsou chyby, ale jsou nějaké blbosti prostě, co jsme udělali, pak jsme odkvali, protože ano, prostě tak ty blbosti, blbosti, okej, okay, blbosti, ale to zkušenost musí být. To musí být. Ty jsi jebla. Já jsem jebla. Jo. Nespadla si při porodu na hlavu. Lidi, my doufáme, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dávejte hodně lajku. Dávejte stání určitě, prosím pěkně, follow na Instagramu, ať tam má těch 200 000 lidí. Ale jí je to úplně jedno, jenom já bych byl rád, protože Stáňa je nejlepší holka na světě. Ale je jenom moje, takže na ní nic nezkoušejte, jo? Ani dolů do komentáře, nikde na Stáňu nic nezkoušejte. Já jsem na ní strašně hodnej a nikdo hodnější na Stáňu než já nebude. My se s vámi loučíme, pozdravujte mámu a uvidíme se společně u dalších videí. Čus!